Dobrý večer, dámy a pánové, já vás vítám na našem kabaretu o absurditách všedního dne, neboli K-O-A-B-D. Koaft. Jo? Věřím, teda nevím, ale věřím, že jste dneska už něco absurdního zažili. Nicméně, pokud jste nic absurdního dnes nezažili, garantuju vám, že už jenom ten fakt, že tady sedíte a koukáte na ty, jak mluvím, je to absurdního. Pro mě teda určitě, nevím jak pro vás, a to, co vás čeká, nebo to, co nás čeká, uvidíme, jak to dopadne. Jo? Možná tam nějaké absurdity budou. Takže, dámy a pánové, Koaft, jo? Kabaret o absurdnostech všedního dne. Úplně nezní, že jo? Koaft. Jak nějaká státní instituce. Takže já razím název Airbank. Jo? Rozumíte? Air, bank jako řeky, ed jako řekli, nebo taky to skloňování angličtina jako přivlastňovací. Nebo Airbank je jako vzdušný bank. Jo? Slyšíte mě tam tady? Super. Airbank je jako vzdušný bank, protože Airbank je jako čerstvý vzduch do českého bankovnictví. Jo? Rozumíte? Tak proto jsme tady. Jako, ne proto, ale tady jsme. Jo? Rozumíte? Ale slyším, jak se ptáte, proč jsme tady. Jo? To je otázka, na kterou se snažili odpovědět mnohem chytřejší chlapíci a dámy taky. Dámy nevylučuje. Vždycky to nebylo, ale potom později, jo. A snažili se přijít na to, proč jsme tady, jo. Reprodukce nebo dělat svět lepší, to úplně neřeším. Já myslím, proč jsme tady. Dneska tady, jo. Jestli si myslíte, že to je nějaká PR akce, uvedení čtvrtého produktu Airbank se vám konečně kreditka. Ne. Hypotéka? Ne. Ještě. Jo. Nebo že by Kellner nebo ten, kdo eklipovali, konečně udělali toho telefonního operátora? Jo? Ne. Prej do toho nejdu. Ale jestli to není nějaká, rozumíte, mystifikace nebo dezinformace, nevím. Nebo že by to byla jenom sprostá opravdu PR akce, aby jste sem chodili častěji? Ne. Dámy a pánové, dnes večer jsme tady proto, že jsem to chtěl já. Já jsem to celý tady to měkýche zorganizoval, abych vám něco řekl. Jo. Já to ale, protože nehraju jenom v reklamě, ale i v divných televizních soutěžích a ještě divnějších televizních seriálech, tak kromě toho, jako dělám i na stojáka, stand-up, takže mi nedělá problém tady před váma stát trošku zašaškat a říkat legrační vtipy, jako přijde kněz, násilník, pedofil do baru a objedná si jedno pivo. Jo? Jan Hrabák, dámy a pánové. To není... Prosím vás, legrace, ale proč to se dělá? Ne, ale vám řekl něco, co nemůžu říct v televizi. Něco, co nemůžu pověsit na internetu, protože to vysmazají televizi do vysvětlení. Dámy a pánové, já vám musím říct to. Dámy a pánové, všechno je jinak. To, co si myslíte, všechno naopak. To, co vás učili, všechno je špatně. To, co si myslíte, to máme. To, co si myslíte, takhle? Ano, to, co si myslíte, že je správně. Ale ono není tak, jak se zdá. Vše, co se děje, je skrytá hra. Nic není tak, jak se zdá. Vše, co se děje, je hra.
Tomáši, můžeš mi říct, co se to tady děje? Já jsem se nechal unést. No, dobře, my jsme se jasně domluvili, že tady zahrajeme scénky, které jsme nenatočili. Jo, diváci se pobavějí, prostě dají si něco k pití, lehký pobavení, po 10. prostě lehký vtipky, zbalíme prachy a vypálíme. Co tady řešíš? No, já jsem myslel, že tady to jako je závítka pro to, aby jsme jim řekli to, co jako víme a oni nevědí. Jako ten náš odbor. Jako vlastně říct, že i airbag je prostě... Tomáši, to chceš kousat do ruky to, co tě živí? Nechci. Ale musím. Jako tady vevnitř a prostě to... Kousat do ruky to, co tě živí. No. Kousat do ruky, která tě živí. Ne, kousat do ruky to, co tě živí. No, jasně, to se říká, ne? Kousat do ruky, co tě živí. To chceš kousat do ruky, co tě živí, nebo to chceš kousat do ruky, která tě živí. To chceš kousat do ruky to, co tě živí. Davide. Dáme lidi tady, klientů, dobrý večer. Tak já si myslím, že kousat do ruky to, co tě živí, každý tomu rozumí gramaticky. Každý tomu rozumí, ale gramaticky je to špatně. Co? Tak kdo si myslí, že to je správně, tak udělejte zvuk. Kousat do ruky to. Kdo si myslí, že je správně to, co říkám já, kousat do ruky, která kousat do ruky, Všechno je jinak, než říká. To se nás vůbec netýká. Paštěte klidně a pumpejte a váš hlas tým vydej. Protože o co tu jde? Seberte se všichni a mazejte do pořádný baňky! Já jsem se manekoval, že to nebude jako potřeba, ne? Tentokrát se bez toho obejdeme. Dámy a pánové, to jsou oni, bankéři z reklamy. V opravdových životech Tom a Tom, ale pro nás jenom Airbankéř a Čík. Ano, jsou krásní. Dnes vám promítnou dvě reklamy, které jste na svých televizních obrazovkách neměli ještě tu šanci vidět a možná už ani nikdy neuvidíte. A jedno vám dokonce sami zahrají. Ano, dámy a pánové, to jsou oni! Bohužel, z technických důvodů nebylo možné instalovat zelenou jelenkovou stěnu, která by spadla tady na pana Čího, tak jak má. Nebo si poradíme, že tady máme paralyzé. No. Tak to je paralyzé. Další věc je chloroform, dámy a pánové.
takový zástupný prvek. No, jen si čikněte konečně. Jasně. No, každopádně hned v té první scénce, která přijde co nevidět znamená právě teď, v té první scénce nám postačí jednoduchá, leč účinná facka. Tome. Jasně. Ať to slyší i balkón. Scénka může začít. Ale kolego, to je strašný. Co se stalo? Hasli. Už víte. Pane kolego, to je strašný. Vy to nevíte? V novinářské anketě na otázku, jakou banku byste si dnes vybrali, kdybyste se rozhodovali znovu, 16 000 lidí odpovědělo. 44% mBank, Airbank, 17% mBank a 12% FIO. No a co? No a co? Co jako? To znamená, že na nás velký banky zbývá 27%. To taky není špatné. Cože? Víte, kolik nás je? Si to spočítejte, my jsme ční, pak natý, itý, ičí, istý, ový, ičelý, to je istý. Takže na nás zbývá ve výsledku zhruba asi stejně procent, jako je úrok na vašem běžném účtu. Hej, pane kolego, na mě všechno padá. Zeleno mám před očima, jak to na mě padá. Chcete vodu? Pane. Takže na nás bývá zhruba stejně procent, jako je úrok na vašem běžném účtu. To je... No, víš to? Takže na nás bývá stejně procent, jako je úrok na vašem běžném účtu. Dej mu. Dej mi! To asi opravdu nemám. Jako... Prostě mi dej. Co je na tom těžkého? Takhle to chytáš. Tady je čudlík. Dáš to ke krku a zmáčkneš to. Ty to není baterka, dobrý. Super. No, tak a je. No, víte, co je zajímavý, že vlastně původně jsem měl Airbanky zahrát já a Micháček měl větší. Jo. Jenže prostě Micháček si nepamatoval texty. Strašlivě přehrával. Já nepřehrávám! A za boha se nemohl vejít do těch 25 sekund, jo, který byly potřeba. No, ale konec konců, my se na to můžeme podívat, jo. Takže prosím. Tak už máme odchozí platby přes internet zdarma. A přes telefon? 35 A u pokladny? 78. Prosím. 78. A kolik u vás? U nás jsou všechny odchozí platby zdarma. Nám je jedno, kde... Jedno. Tak pán. Je jedno. My. Tady lépe, jak my. Tady lépe. Působí naše klienty obrat.